Já jsem byl celý týden u tchánů, čiže pracovat dnes mi přijde jako velká úleva. Tomu rozumím. My jsme v pátek hráli Commandery, v sobotu draftili Lotra a ještě D&D kostku, v neděli Commandery, takže jeden z nejlepších víkendů zatím. Musím asi pauzu od kartiček trochu. Počkej, ty a pauzu od kartiček? Co říkáš, že by si zhodil D1 D6? Ty jsi vůl. Já si to musím uložit, ale. Ty jsi vůl. Dobře. Já si nejdřív tady dám kostky, aby fungovaly radši. Hodím jedničku a budu v pohodě. Skvělý. Budu bohatý, ale mrtvej. Prdele. Ne, uteč. Ne, ty jsi kokot. Prdele. Co jsem to přivolal? Pomoc! Já jim nemůžu ani utíct. Já vás zabiju. Dost. Ježiš, já zase nemůžu se... Tak, drhám a dám je. Ne. Dáme, tentokrát je dám. Jsem na 9. levelu, ty vole, to je jako když jich je hodně, tak to není úplně jednoduchý. Tu se zkusit nenačítoval. Čete! Nechte mě, aspoň o narockách. To už bylo 6, ne, Tome? No, já si musím... Nenám healing. No, oni jsou fakt rychlí, ty vole, já jim... nezdrhnu. To je trochu problém, ale to dáme. Tak, pojď, ty jsi tu sám, to byla chyba. Tomášku Štebové. Dobrý. Healing, děkuju. To já si nechám, to já si schovám. Děkuju, paní Kolombová. Tomu mi chce dát nášup, já jsem ho asi urazil. Děkuju, čete. Děkuju za dárek, Maxi. Děkuju za dárek narozeninám. 24 vlků, ne? Myslím. Tak jo. Ukládám. Hele, a teď ta textura gričuje taky, nebo ne? Nevím. Interesantní. Tomáš, to, že máš ty narozeniny. Já měl včera, jo, ale děkuju. Tamhle je další Tomáš Štebové, koukejte. Před Tomášo Štebováno. Ne, tak to není Tomáš Štebové. To je ku podivu jiný kůň. Mazuši tě na chleba, čau. Ahoj, Kisa Marko, děkuju moc krát. No tak, to jsem v prdeli. Zdrháme. Počkej, já nebudu se bát. Já ho zbuším. Pojď. Tak ho nezbuším. Dobře. Dívej, se jsou všichni rychlejší než já. Tohle není kůň. No.
Chtěl jsem mu vylíst na záda a nevyšlo to. Tady to glitchuje, vím to, jo? Opravím. Měl být těch vrku 39, aby je sfouknul. Jo. Nějakým fireballem. To bylo cool. A pěsní fiarovkou. No, ono se to nezdá, ale jak jsem ten kažít, tak já vlastně zatím mám nejsilnější skoro tu pěsní fiarovku, no. Už nejsem malý kluk, který mu je 35, neboj se ho. Je pravda, že tady mám nově tenhle ten sword, ten jsem možná mohl používat. Bude už ti někdo z těch 80 Eček spawnul draka? Jednou. Bobby, ale blbě, já jsem se musel jako spawnout sám, ale spawnul hned na začátku. Big Pete. Děkuji. No, pojď. Jak víš, jako bych tady zase bych tady bojoval furt za drakama a draka. Tak nedám. Vidíte, jak si sundá tu helmu? To je cool, ne? Taková blbost, co? A mě to dělá takovou radost. Something urgent, it sounded like. All right, that's enough. Let's return to our business, please. Can you possibly... What now? Jo, knížku, jak mi dáme? More importantly, so is the book. Thank you. Děkuju moc krát, Tome, za dalšího koně. Něco ti hoří v batohu. Jo, já to přeměním, to je hořící šíp. Jo. Já chci učeného koně. Tom se dal taky na studia. V jaký si myslíte, že druhu magie bude tenhle kuň dobrý? To by mě zajímalo. Kasielko, ahojky, vítám tě tady. Dlouho jsme se neviděli, děkuji moc krát za půlroční rysap, když taky dejte jednorožce. Ahojky a děkuji moc za přání k narozkám, děkuji. Jakože všechny situace, kdy si ve hře někdo něco slek a obleká, jsou super, protože to udělat není úplně easy, není no. Ani jako namodovat, protože tam musíš si hrát s animacema. Well, and you seem to be in one piece. Thank you. I'll look these over and inform Mirabelle if I find anything relevant. Night of Tears, eh? I remember this. Kovářová kobyla. Jasný animancer. Okay. Did you read it yourself? If I recall it correctly. That has some interesting implications. You should mention that to Toldir. And here. Potřebuje lepší létání. To tomu koněvi moc nejde. Okay. Jako abych neměl málo questů. All right. I wrote down the last place I'd heard about. Don't get killed. Hele, zkusíme jednu věc, Tome. Já se teda toho trošičku děsím, jo, ale... Jak to dopadne, když... Jestli ta hra počítala s tím, že můžu s koněm... Jakoby jít dveřma. Tenhle ten kuň bude hodně učený, protože ten už se odsaď nikdy v životě nedostane. Tak se uč. Ať ti to jde, nezávidím ti. A jsem rád, že už mám pejšku za sebou. Tak, to bychom měli. Ještě skvělý, jak se tu helmu bere. Tím jsme vrátili dva questy a jdeme do Riftenu. Musím se přiznat, že takhle jako zmodovaně, nevím, jestli to tím zmodováním, no, ale že mi to hrozně moc baví. Jako asi dobrý, jak je to ten jako open world, že se dá tak jako sem tam grandit do pohodičky a... Tak, já se teď jenom musím vzpomenout, co jsme vlastně, jsme sem jenom přišli a zatím žádný jako velký questiároše jsme nedělali, že jo. Takže se mrknem, co tady máme.
tady chceme být plnohodnej člen zlodějů. Tady jsou ještě nějaké blbosti. No, zbytek můžeme dělat potom. A mě nejvíc zajímají ty jako ti rougové, takže uvidíme. Šuliné, mockrát děkuju. Takže 39 cm, to už snad musí i překážet. Všechno nejlepší, děkuju moc, Šuliné. Jako jo, ten věk docela překáží občas, ale zatím to nějak zvládám, no. Takže až na modu Starfield bude Starfield. Mě nezajímá Starfield, no. Nejspíš to fakt je tím zmodováním. Mám to taky rád. Vanilku Skyrim bych už nezapnul, já taky ne. Taky ne. Ty mody tomu dávají vždycky nový feel. Se Skyrimu takto čas od času vracím. Tak Foxy, děkuju, že tady píšeš poprvé. Vítám tě tady. Já si mám pocit, že jsem se díky tomu modování vlastně hodně jako naučil. Nevím, jestli v hrách, ale jako celkově. Je to vlastně zábavný. Jo, Gavroši, když tak odpověď tady Hendovi. My děláme do nového měsíce totiž všichni tier dvojky, tier trojky, které soutěží o vychytávky. Tier dvojky tento měsíc o stolní hru Top Ten, kterou budu hrát se streamerama, mimochodem, snad příští měsíc uvidíme. A tier trojky dokonce poukaz na hadry od nového sponzora, Hedrix, za 2 litry. Tak musíte mít vypnutý PMky. A nebo tady bejt během slosování, protože my vás jinak nemůžeme dohledat a už je to neudržitelný vlastně dál. Tak, kam my půjdem? Talk to swims in deep water. Search the thief body. OK. Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something in the old fort near Riften. Might consider joining up myself. OK. Já poprvé zkoušel i modovaný Skyrim, ale stejně mám nejradši vanilku. To nostalgie, když jsem to hrál poprvé, prostě to mě nejlepší, to je hustý. Já na to nemám už jako oči. Jako... Co to je za oltář? Okay. Temple of Mara. Tak, to jdem proskoumat, já jsem zvědavej. Máte nějaký lore za bohyní Marou, ať jsem chytřejší, nebo se to dozvím? Jo, to asi je léčitelka, že? Chla, tak nemusíte lore bomby, asi to zjistím. Mara is the goddess of love. The temple spreads her attending to the sick, the poor and the lost. We also Můžu se tam oženit. Cool. Můžu mít v chrámu svatbu? Yes, if you were ready. Are you familiar with how marriage works in Skyrim? Ne. Typically love in Skyrim is as earnest as the people who live here. Life is hard and short, so there's little room for long courtship. A person who is looking for a spouse simply wears an amulet of Mara about the neck, showing they are available. When another person shows interest and the two agree to be together, one of them comes to the temple. What the fuck? Takový speed dating pomocí symbolu? That's so cool. Tak to je fakt vtipný, okami čau. Já jsem minulý týden dozvěděl, že za 6 měsíců budu bez práce, protože naše celé oddělení přesouvají do Indie a teď po nás ještě chcou, ať to ty Indie naučíme. Přemýšlím, jak se k tomu postavit. Vysrat se na to, jsem se bál, že pojedeš do Indie a je to na hovno, je mi to líto grepy, ale dám ti jenom rychle jakoby feedback, jo. 6 měsíců je úplná paráda. V mé práci scenaristické bývávalo zvykem, že mi řekli tenhle ten měsíc už nemusíte dál pracovat, tahle faktura, kterou jste poslali, je vaše poslední. Good luck. Jo, takže půl roku ještě dobrý docela. To samozřejmě na hovno, ale je to docela dobrý. Tak, trochu jsme se romanci ve Skyrimu smáli vždycky. To je fakt vtipný, takže prostě to je jako amulet prcání. Tak já si ho vezmu. Here you are. Now, remember, people in Skyrim respond to deeds. You'll find more people interested in your love if you help them. Good luck. Mara bless you. Tak to je fakt vtipný. Ta hra je vtipná. Okay.
Já jsem nechal vousy? Už mě to štvalo, já to vždycky takhle jednou za půl roku, za čtvrt roku schodím a pak to zase doroste. Čau, bas na to rysu. Vaneka má něco do sebe, něco jako když jsem hrála starší GTAčka. Ten remaster není prostě ono, vadí mi tam, jak tam na jednu stranu upravovali Shady Lights Reflection, ale pořád tam jsou ty hranatý low poly v textury, já rozumím. No počkej, charity vám nedám. Blessings of Mara, co to dělá? To je tady ne, myslím. Sesiální léčivých kouzů a dostat posilnější, tak vlastně. To jako docela dobrý, já to používám sem tam, takže proč ne. Mají tady ale trošku spory, jo, ale nechci jim to tady jako, nechci jim to tady tu lásku nějak kazit, to bych si nedovolil. Mě on schodil vousy, jsem si říkal, že padá nějak podezřele civilizovaně. Děkuju, Tori, ahoj. Dobrou chuť, Tome. Požehnání od Máry, přesně tak. Od Máry, Prchala. Je to Mára, Prchal je Mára, že jo? Jsem trošku... Hele, to je asi tamhle vzadu, jo? No. Tady to vypadá, že mrtvola. A já ho podezříval, že má dnes dobře zaostřenou kameru a on se jen oholil. No já vlastně ve skutečnosti nemám novou kameru, jenom jsem si říkal, že vás zmatu tím oholením. Nikak. Jo, docela kalil hodně. Thief's Note, to si tak říkám, že budu si muset asi na to podívat, že? Co pak nám to tady říká? Nice. The fox told me he wore the cowl to forget himself and start a new life. I am the one who can remember every time we meet, he's astonished me, or was it she? Doesn't matter. I spoke his words to a beggar, told her, shadow hide you. Ok, takže tady se jakoby, teda nejspíš dává hábit z člověka na člověka, heslo je shadow, stín tě skryje, to je skoro jak 1, 2, 3, 4, 5, ale dobře. No a... zkusíme tady teda žebrákovi říct ten kód a asi se dostaneme tam, kam chceme. To je docela jednodušší, než jsem čekal. Take my advice. Stay at the B and Ball. The bunkhouse isn't for me. Please. Please, I need but a septum. A septum is all I ask. Is that so bad? I can't take this place anymore. The trees. All the colors. The city so dark. Why? It makes no sense. Of course. A stranger note, jo? Abych jako měl co ke čtení, rozumím. A počkat, ty hraješ XCOM 2, proč jsem si myslel, že hraješ Terror from the Deep? Já jsem hrál Gavroši Terror from the Deep. Ale bylo... Ty krávo. Ale bylo to tak náročné, že jsem to nedal. Zdal jsem se, udalala mě ta hra, takže XCOMy dvojky. Ale teď prosím pěkně, Dagrasku, děkuji moc za přání k narozeninám. A za dárek 20 darovaných předplatných komunitě. Moc děkuju za obří podporu. Richarde, Ivanko, Kalimero, Slavinusky Luchu, Palokolo, Pivorade, Fontogethofe, Salimavlaviet, to jsem nikdy neuměl říct, Duško, Lebovský, Thanos, Nerobčeku, Hurko, Vojtspirite, Askalon Nero, Robnokete a Feseli. Užívejte
že vás tady nebudou otravovat reklamy, zkoušejte emoty, budeme mít nové, snad v březnu ještě další, abych nebylo málo. Dagrasku, moc děkuju. Jsi zlato. Že jsi tady chvilku a úplně blázníš. Jsi to top gifter, tak jenom vím o tom. Moc děkuju. Hodně štěstí, zdraví a stále skvělou náladu. Děkuju, Lakilý. Občas se nepoštěstí, když hraješ třeba Rogue Tradera, je tam buglej fight, ale snažím se. A ještě jednou moc děkuju, Dagrasku. Tak. You are here about a job. You don't know what it is, but I'm sure you are intrigued. It's all right. You don't need to know everything just yet. Já mám pocit, že se spíš jako stávám součástí nějaký sekty a ne zlodějský gildy teda. OK, takže mám pocit, že to je spíš taková stopovačka, jako ve skautech. Prostě teď jdu dál a uvidíme. Byl bych to častěji, ale jsem pohled Baldrama trojka, tak to je správně samozřejmě. Jediná správná výmluva. Dagu. Jak jsi daleko? Jakým jsi aktu? Aha. Tak průchozí. Aha. Jo, to ještě nechci. Už to chápu. Na konci druhého, no tak to je dobrý. Tak bacha, přátelská rada. Začátek třetího tě úplně zničí, protože tam toho bude úplně trilion, co můžeš dělat. A některý lidi na tom skapali jemně. Planning to feed the poor with his nonsense about Mara. A dostal jsem poznámku, která říká, že ve tvé truhličce tam něco dal nějaký zloděj. Oh, now that can't be good. A můžu to klidně jako zkontrolovat za tebe, jestli to třeba není past. No, I don't think so. Fuck. Ale fakt něco v té truhličce je. Fakt jo. To už ani nejde. Budeš čumět. Jo, a ještě teda, jakoby, tak jsem si to ještě rozmyslel vlastně, jsem ten. Nejspíš to vybouchne. Fakt mi musíš pomoct. Prostě musím vyhrožovat, čete. Je hodně temných elfů, tyjo. Nikolasi, čau. No jo, no. Děkuju moc za 14-měsíční resub. Děkuju za velkou podporu. Že bychom to tady vykradli celý, dokud to můžu tady vykrást, co? Co? Mrknem tady, jestli něco není tady dole třeba. Nic, ty vole, ten vůbec nic nemá, jenom chlast. Já mám zrovna měsíc, kdy nechlastám. Tak to je pruser. Tak hore. Jo. Prázdná. A tady nějaký dopísek. Vyžádaná zpráva. Boli, je mi to, že ti musím říct, ale tvá... Že ti to musím říct, ale tvá podezření byla zřejmě správná. Sledoval jsem Nivenor, jak jsem řekl, a jsem si poměrně jistý, že měl pletky s několika osobami v Riftenu. Zatím nemám žádný důkaz o jejím cizoložství, takže jí nic neříkej, dokud se mi ji nepovede opatřit. Prozatím se vzdávám svých běžných poplatků, ale až budu mít důkaz, očekávám, že mi zaplatíš plnou částku. To je vtipný. Já si myslím, že celkově vlastně jako... nevím, no. Že v Bethesdě mají trošku problém s uchopením jako konceptu lásky? Suchý leden, jo. Docela je to skvělý. Oxtife, je to vlastně jako docela prima. Mrknem na to, co jsme zase tady koupili. To je takový jeho čtení. Představte si,
že jste člověk, co neumí číst, no a jste úplně v hajzu, nemůžete se stát týfem v téhle hře. Išou, nečau, čau, vítám tě tady. Děkuji, že píšeš poprvý do chatu, moc si toho vážím. A doufám, že se máš dobře. Tak, co my jsme to tady měli? My jsme měli Nivernor Journal, tak se podíváme. Why despite my husband's charity, but at least. OK, takže ta panenka, co jsem nechal, je důležitá. No, byla důležitá, OK. Je hustý. Nepřeháníš to s RPním, tvoje postava se k žádnému suchému lednu nepřihlásila. Nehledě k tomu, že ve Skyrimu leden neznají, to je pravda. Follow mám dlouho, ale ještě jsem tady pořádně nebyl. Nějak není čas. Samozřejmost. Nikolasi! Děkuju moc krát za doníčko. První dneska. 50 korun a krásný alert pondělního dne v Heroes of Might and Magic 3. Moc děkuju. Asi jo, asi to s tím RPním trošku přeháním. Asi bych se měl ožrat do sraček. Tak. To je tohle a teď já ty, co jsem přečetl, tak asi zahodím. What? OK, tak nezahodím. Tady, tohle myslím, je to on. Vynahradit si Earl, přesně tak. Takže už jsem to dál takhle daleko, už průzuju, že jsem připraven na tohleto práci. Aha, OK. Mohla jsi slyšet, že Grey Fox, to znamená šedá liška, je mrtvá a je to pravda. OK, ale dál její jakoby žije její památka na těch jako pláštích, co si vezme, nebo plášť, který si někdo vezme a ten job tomu danému neznámému řekne, jestli teda jakoby bych to mohl být já nebo ne. Kdo jsem? To není důležité. OK, aby to přešlo, chce, aby to přešlo někoho jiného. Takže Forge Deed máme, to je jakoby smlouva, která je padělaná. A potřebujeme najít ženu, která se jmenuje Gisli v Solitude. OK, a vezmu jí tu opravdickou smlouvu a dám jí tu fejkovou. OK. To je Solitude, ale zase někde úplně v hajzlu, ne? Maxi, jestli se napletu. Čelouši, čau. Vítám tě tady. Že jo? Nejen Bethesdě, i Blizzard s tím měl jeden čas problém. Jo no. Tohle posílání přes celou mapu, takže to je odpověď, chápu. Nevadí. Nevadí, aspoň si to pořádně užijeme. Tak tady ještě domluvíme teda s tím jedním jak se jmenuje, Argoniani. A vydáme se na cestu. Máme rozdělaný jakoby mága a máme rozdělaný vlastně ještě tohle, no. Uvidíme. You say the Rackway is the city under the city. Dark, dangerous, and no place for decent folk. To zvládnem. Já jsem totiž udělal nějaký quest, myslím, jestli se napadl. Yes. Need something. Aha. Chci umět rybařit, asi teda. That doesn't change
anything. To tady učí, jo, tak to já nechci, hele. Rybařit. To když tak budu, až nebudu vědět, co tady s váma dělat, čete. Až se budu nudit. Bakero, dobrý. Tak, kam to vyrazíme? Já ještě udělám jednu věc, kterou bych chtěl zkusit. A to je... tady. Máme totiž úkol pro White Run, že máme vzít kus toho stromu, co tam roste a vlastně umírá. Takže to vezmeme tady přes ten Mixwater Mill, snad tam nejsou žádný enemáci a jdem tam. Někam vysoko do hor? Ne. Hele, tady to máš, Tebové. To je fakt skvělý. Prostě Tomáš tady strategicky rozmístil. Vím, se baví. To je kůň, ale... Umí plavat? Umí. Dobrý. Do piči. Myslím, že jsem mrtvej. Já, bouřka do toho. Ježíš, to jsem nechtěl. Jsem omylem zapálil farmu. Tak si sedni. Mě asi vidí, co? Že by se třeba schoval. Hele. Do prdele. Ty svině. Pozdě, Karvehu. Děkuju, ale... Děkuju. Má bodyguarda, jo, no. Hledal jsem draka a našel tygříka, ano, Zegi. Že jsem teď od kadeřínka a tam jsem viděl, že jste koukali na nějaké video o hře. Musím to jako hru, Above se to jmenuje. A mělo by to navazovat na Pillars of Eternity jedničky a dvojky. A v dvoj, o dvojtý v ED. To je šmrtvej. Má to zpoždění, má, no. Omlouvám se. Děkuju moc za těch 100 bitů. To je docela bomby jede. Ty vole, zase tato věc, já jsem na ní zapomněl. Ne. Ty vole, když jsem to uskočil. Tak, to bychom měli, ale teď tady máme jiný problém. Do prdele. A mimochodem moc chválím moderátorství a celkově chod tohoto kanálu. Děkuju moc, Moty. Jestli chceš být klidně jako konkrétnější, abych věděl, tak do PMky, budu moc rád za jakýkoliv feedback, nebo klidně do Rumky feedback. Děkuju, děkuju. Wow, já jsem se lekl.
Já mi dal Critical Strike a sebral jsem ho tak málo. To jsme trošku v hajzlu, čete. Hele, tam je Giant. Hele, to je debil, to je dobrý, to je, on chcípne. Ne, nechcípne, sakra. A to by mohlo jít, to by mi mohli pomoct. Ne, Gianta jsem nechtěl samozřejmě trefit. Ty vole, to je epic fight. Giant level 32, to se posrala ta hra, ne? Já jsem 19 jenom. Já nepsal kvůli novým pravidlu pro tier suby, hrozně překvapilo mile, že to někdo řeší dopředu a u každého jednotlivě. Musel to být strašný voser, ale taky jsem rád, že jsme to takhle nakonec dohodli, no. To mám radost, Moty. Já bych asi měl spíš toho Gianta zabíjet, když nad tím tak přemýšlím. Do prdele. Run, run! Si nehrál odpadlíka v Bangu, vždycky pomáhaj tomu, kdo je na tom hůř, zabít ho můžeš až potom. Já jsem si to uvědomil až pozdě. Jo, on má strašný reach, já doufal, že to tím dodgem dám a nedám. To je i důvod, proč tady mám vyšší tier, to mám radost, Moty. Děkuju, děkuju. Jak ono, ty vyšší týry jsou třeba skoro polovina mýho výdělku, takže... Já si spíš musím utíct, podle mě, schovat se a dát je... Krávo. A dát je z dálky, dát je ze steltu, že já jsem steltař zatím, že jo. Jo, ale něco jiného napadlo, počkejte. Když udělám tohle. Dobré, pruser. A napadlo mě, že si vezmu dvě díky. Tady to vyšplhám. Ne? Jo. Sundám ho. A nebo zašlápnutí. Jo, no. Svrte, čau, čau. V rámci příběhu prošla celba je z obry, protože zabili draka. A já... Hele. To bude pruser. Wow. Yeah.
sneak attack for the win. Já hořím, kurva. Já hořím, to já můžu hořet, to je hustý. Tak, teď musím najít, kde byl ten druhý giant, který jsem zabil. To je vždycky nejvíc mě sere hledání toho lootu. A tamhle byl ten drák, ne? Ten je důležitý hlavně. Píšte, čau čau. Krásné pondělí. Jo, to je on. Durzoktýt. Ty vole, tam je tak hnusně. Krastíku, ahojky. Ano, ano, mám to zmodovaný a dneska mám na svém YouTube korporace pro přispěvatele jedno video, kde ukazuju, jak modovat a zítra bude pro všechny. Tak to ještě tak můžeš podívat. Já jsem se snažil to modovat tak, protože vím, že existují nějaké jako mody, které ti to fakt jako namodujou hrozně moc. Já jsem se snažil, aby to vypadalo hezky. Na můj vkus samozřejmě. Ale zároveň, aby to furt byl ten původní Skyrim. Aspoň částečně. Se mi to povedlo nebo ne, to je samozřejmě na vašem posouzení, ale jo. Jako kromě grafiky já spíš asi jako miluju spousty jakoby UI věcí, které jsou prostě najednou jednoduché v tom. Děkuju Šorevehu za hezčí počasí. Pokud jste tady nový, tak tady se dá takhle krásným způsobem ovlivňovat spousty věcí ve Skyrimu. Můžete tady mi dávat různé věcičky a spawnovat mobky a tak podobně. Se Steamem zatím jsem neměl žádný problémy. Spíš sám se sebou, protože jsem to modoval jak debil, ale... Díky, Šarevehu, tohle je mnohem lepčejší. Ještě mě napadlo, že ty gianti mohli tam mít někde nějakou truhlu, ne? Já možná zkusím. Sakra, ty světla pak musím fixnout. Krastíku, děkuju moc krát za follow. Ale jo, no, jakoby oproti vanile, kdybys to viděl, tak je to fakt rozdíl. Jdu dobře? Ne, nejdu. Tamhle mrkneme, jestli tam nebyl náhodou někde nějaký jako lutík. Tady by teoreticky totiž mohl bejt. No jasně, že je. A už jsem tyhle plnej. Ach jo. To bylo rychle. 675. Můj palcát. To asi sračka. Tak to dám pryč. Tyjo, to váš nasekr vypadá skvěle. Hovský ruk a dvarven bow. Zatím to necháme takhle. Sír! Přesně tak. Co ta poloviční čeština? Hele, to nejde ošéfit. Funguje to totiž tak. To asi taky budu potom říct v nějakém videu. Čeština totiž funguje tak, že já ještě jedinou věc, co chci udělat je, že si fakt natvrdo dát v load orderu jako poslední. Ale všechny ostatní mody ti sahají do těchto jako
souborů a tím pádem to nefunguje. Ta čeština by fungovala, kdybych to hrál ve vanile. Nějak jsem to i se na to koukal, díval jsem se na mody, na to jako, jestli to řeší nějak ty ostatní lidi a jo, ale je to prostě celkově problém, který nejspíš nejde řešit, pokud chceš mít více modů. Chceme jít sem, protože tady na konci mám, jestli se nepletu, že když si dám crouch, tak najednou mě zase začnou hledat, což je strašně super. Ano, přesně, musela by být čeština na konkrétní mody a vzhledem tomu, že tady mám zase ne tolik jako spousta jiných lidí, ale jako pořád je to, nevím, 200 modů, tak by to mohlo být problém, no. Tady potřebujeme teda crouch na maximum, OK. Iluze pak můžeme dělat, ale ty asi zatím nechci, možná jo. Když se chystat do práce, tak zatím a díky, není vůbec zač, chrastýku, ahojky. Jeffamane, ahojky, čau, vítám tě tady. Otázka. One-handed weapon, jakoby dvě díky jsou dvakrát one-handed weapon? Nebo se to počítá jako two-handed, když je mám na dual wield? Jenom jako jestli se mi tenhle bonus stekuje s tím bonusem sneak attacku, který mám. To je jediný, co bych potřeboval vědět. Takže mi ještě tak můžete říct. Já tady dneska budu fakt ručně furt tohleto sundavat, ale do příště to fixnu. Myslím, že jo? OK. Takže s dvěma díkama bych takhle ještě mohl, to je cool, ty vole. Popo. Ještě tak v nejhorším to chrastíku jako nezvládnu, jo, to zase to nepotřebuji takhle maxovat. Ale dobrý. Tak jdeme sem. Elder Gleam Sanctuary. Ale asi by to tak šlo, máš pravdu. OK. Čau. Jsem držet oboma rukama je one handed bez hledu na počet rukou. No, taky si to myslím. Já jenom pro jistotu. Na chvilku si zněl klasický minmaxer z D&D. Pšt. Nikde nikdo? Se mi nějak nezdá. One-handed a dual wield je většiny to samé, ale dual wield má ještě svoje vlastní perky. Proto jsem právě se ptal, jestli to stackuje, protože najednou jo, protože si asi namaxuju one-handed, pak ještě dokonce rychlost těch jako obou dvou dík a pak budu dávat vlastně sneak ataky s díkama krát 15, tak je to úplný úlet. Jsem řešil v Oblivionu, používal jsem Darnfield UI a musel jsem k tomu Darnfield UI.cz mod, ale tam nejsou české fonty, nakonec jsem si udělal vlastní mod Darnfield UI.cz fonty, které jsem ručně vytvořil. Wow, cool. Tak daleko ještě nejsem teda. OK. Dobrý den, pane. Pokecáme. Já bych tě tak rád ščutnul tam.
If you have any questions, speak to Asta. Asta, takže tady je vás vícero. Tak to bude problém určitě. Snad vás nebudu muset všechny pobít. Bylo to hodně malování v editoru fontu, jasně. Je třeba hrozně hezký, tady ten vizuál. Amazing that such beauty could exist in a place as desolate as the volcanic wonder. You are an Elder Gleam sanctuary. Just a small glimpse of what beauty Kinaret has to offer. Wonderful place, isn't it? Čekajte, a Kinaret je léčení, jo? A Mara je lásky. OK. Yes, my friend. Though no one has been able to get close to her for as long as I can remember. As you can see, Eldrigleen's roots are large and stretch far, blocking any path to her trunk. Though, believe it or not, there are rumors of a weapon that even Eldrigleen herself would lift her roots for, more out of fear than respect. Myslíš tady tu zbraně? The rumors were true. I beg of you. To je jedna z mých oblíbených questů. Cool, cool. Dobré. Takže teď se tady ze mě ukáže, jestli jsem hippík nebo ne. Chápu to správně, že jo? To je cool. Radši to uložíme. Míza práce stromů. OK. Oh, shit. Co to kurva? Ono se to léčí. Konec léčení, baby. Dobře, ale jestli tady na mě bude furt točit, tak to sem háji. Takže. Driáda už není, to byla driáda. Spriggan jsou driády, jo. To jsem nechtěl. Nevím, to doufám, že ne. To bych byl hajzlík a to já nejsem. Já jsem hrozně dobrý kažit. Kde to tady? Už to nemám, jo? OK. Je to v lese, je to zelený, buď myslivec nebo driáda. Ty vole, další myslivec. OK. A ono to na mě dává nějaký debuffy. Já dostávám dotky. Docela cool lokace, ale. Chceš o tom questu vědět víc? No tak jestli se to dozvím, tak nepotřebuju, ale... Jestli ne, tak mi to můžeš říct. To nechám na tím uvážení, hele. Krávo, 26, tak to jsem v hajzlu. Ono to s sebou hrozně hejbe. Proč to hejbe sebou vždycky, když nabiju? Už to na mě běží, ty vole. Dvacet šest.
Jako kdyby tam byla alternativní cesta, zajímalo by tě to, jo, zajímalo no, ale nevěděl jsem, že bych někde dostal, možná jsem ji prostě jenom nevymyslel. Dobrý. Musíš říct, že tenhle ten strom umře díky mně, teď asi, že jo, hádám. Uvidíme. Tohle ten je v tom chrámu jeden poutník, který ho můžeš vzít sebou a ten ti nabídne alternativní možnost, která je ve skutečnosti hrozně cool. Já jsem si ho nevzal sebou, protože mě osral, tak to je cool, ježiš, tak to je super. Tak to je moje chyba. Tam je myslím možnost, že ten strom začne růst odznova, ne? A bude menší a větší a větší a větší. Na to mám dokonce mod, který to, že ty ho máš pak menší a já mám normálně mod, který ti s nama zvětšuje ten strom jako alternativní variantu, když to dáš. Což mi přijde taky jako prima. Tak jdem to vrátit. A potom jdem dál. Tady mi to padalo, tak se trošku bojím, ale uvidíme. Tak teď doufej, že se nedívá Terka. Doufám, no. No, ona ví, že určitě roleplayuje, že to ve skutečnosti nejsem já. To je cool. Jak vezme tu helmu a sundá si ji. A ti semináček i kněžka pak uzná, že některé věci potřebují na nápravu čas a rychlá řešení nefungují. To je cool. Let's see here. There's a new museum opening up in Dawnstar. The owner is asking me to hand out invitations to travelers. Okay. Tak jo. Ne. Tady si vždycky zapletu, kde to je. Tady? Aby nám něco papální čete. Dneska chuť na pizzu. Do you have the Elder Gleam sap? Jejde, já se velice omlouvám, ale já jsem vlastně zapomněl, že já mám zapnuté požehnání a prokletí, takže panu Bubovi moc krát děkuju za 50 000 akčních bodů a od teďka dál půl hodinky to bude velká zábava, budeme to hodně rozjíždět, bude to tobogán zábavy. Jo. Daří se skvěle Sanji, nějak jako zásadně nahoru dolů, ale jakoby docela v pohodě a připravte si pásy na bříška, protože budete se hodně popadat za břicha, bránice půjdou jakoby úplně do háje a já budu samozřejmě zábavnější než Petr Novotný, takže pozor na to. Moc krát děkuju panu Bubovi za prokletíčko jedno, chtělo to trošičku oživit, to uznávám, ale já si teda, jestli vám to nebude vadit, si dám jenom tak jako pizzu a pohodu. Daří se velice neutrálně, ano, přesně tak, Maxi Corellus, jo. Ani nahoru, ani dolů. Mám narozeniny, ale vlastně mám pocit, že mám takový průměrný narozeniny, mám konec konců mi průměrně, že jo, takže. Takže tak, už se ani tu pizzu najednou netěšíš, co? Hele, jakoby ne, no, nevím, jak si mám objednat pizzu neutrálně, no, ale tak objednáme si nějakou neutrální pizzu. Jaká je neutrální pizza, to by mě zajímalo. Sanji, moc krát děkuju samozřejmě velice neutrálně za všechno nejlepší k narozeninám. Mám pocit, Karporace, že se ti vrací ten hlas z minulého týdne. A Margarita.